Ahoj, je čas ukázat vám několik skvělých gadgetů z Číny, které jsme v poslední době zakoupili. Velmi podivné a nepochopitelné gadgety se k nám dostaly v takovémto pytlíku. Jsou to takové malé pilulky pro roboty, ale umí skutečná kouzla. Budeme k tomu potřebovat modrou lepící pásku. Když k ní tyto pilulky přiložíte, začnou svítit. A když je dáte pryč, přestanou svítit. To je nějaké čarodějnictví, říkáte si možná. Nejsou připojeny ke zdroji energie a nejsou v nich žádné baterie. Ale není to lepící páska, co je napájí, ale je to, co je pod ní. Pilulky přišly s tímto zařízením, které má malý čip a malou cívku s měděnými dráty. A na opačném konci jsou dva dráty pro připojení napájení, jehož zdrojem bude v našem případě nabíječka chytrého telefonu na 5 V. Nebo jakýkoliv jiný zdroj se stejným napětím. Červený plusový vodič je zasunutý uvnitř konektoru a minusový vodič je připevněný na jeho vnější straně a omotaný lepící páskou. Když nyní přiblížíme cívku k těmto tabletám, začnou svítit různými barvami. Energie pro jejich svícení se přenáší vzduchem. Jde o to, že každá pilulka má stejnou cívku, jen velmi malou, a ta přijímá energii z velké cívky a předávají LEDce. Na stejném principu fungují bezdrátové nabíječky pro smartphony a na té naše pilulky také svítí. Je to velmi zajímavá věc, která může překvapit nejen vaši kočku, ale i vaše přátele. Několikrát jsem to ukazoval lidem a nikdo nechápal, o co jde. Nebudete tomu věřit, ale objednal jsem si z AliExpressu SSDčko, které výrazně zrychlí váš počítač, pokud používá běžný pevný disk. A už se nemůžu dočkat, až ho vyzkouším na svém počítači. Nechci, aby mi vyhořel, protože pochybuju o tom, co do SSDčka Číňani dali. Abych mohl připojit nový disk, budu muset odpojit ten starý, na který ukládám videa. Jen doufám, že všechno dobře dopadne a počítač mi nevybouchne. Připraven. Zkusil jsem přenést soubory a ano, vše funguje a rychlost zápisu je dobrá. Zvláště za tu cenu. Jen tak pro zajímavost jsem disk rozebral, abych si podíval, co je uvnitř. A nebyla to malá fleška, ale taková deska s tištěnými obvody. Třeba to některým z vás poskytne nějaké informace. Pít alkohol je špatné, takže v některých zemích je to na veřejných místech zakázáno. Číňané ale přišli na to, jak tento zákaz obejít, díky tomuto měkkému obalu na plechovku s pivem, který stačí přes plechovku přetáhnout. A je to, pivo se zázračně promění v obyčejnou Coca-Colu. Kryt sedí tak dobře, že je velmi těžké si ho všimnout, i když se díváte pozorně. Je to jako náramek na pivo, a když si ho nasadíte, všichni si budou myslet, že pijete kolu. Chcete-li jej snadněji sundat, stačí plechovku rozdrtit rukama a pak kryt sejmout. V našich videích často používáme takovouto plynovou lahev na topení a vaření. Vydrží sice několikrát, ale je velmi drahá. A tady je velmi levná plynová lahev, která má úplně stejný plyn a je 4x levnější. Číňané přišli s tímto malým adaptérem, díky kterému můžeme tyto dvě lahve navzájem propojit a snadno převést plyn z levné lahve do té drahé. Tímto způsobem můžeme během chvilky přečerpat plyn a ušetřit spoustu peněz za to, že bychom pokaždé kupovali novou lahev. Když jsem tohoto robota viděl, nemohl jsem uvěřit, že za dolar a půl může nejen skvěle vypadat, ale také tančit a pohybovat rukama a nohama. Na zadní straně je jakýsi klíč. Podíváme se, jestli se nám ho podaří nastartovat. A robot opravdu začne tančit a předvádět docela moderní pohyby. A když vezmete několik těchto robotů, získáte docela dobrou taneční skupinu. Jako dárek jsem si objednal malý multitool známé značky, uvnitř kterého je několik nástrojů, které nám mohou v některých situacích pomoci. V první řadě je to samozřejmě nůž s takovým zajímavým tvarem, kterým se dá něco uříznout, odstranit izolace z drátu nebo ořezat tužku. Každý nástroj je v otevřené poloze uzamčen a nezavře se, dokud neuvolníte speciální zámek. Dále tu máme tyto krátké, ale silné nůžky na tlusté plechy.
snadno si poradí se silným kartonem a blistry. Můžete se s nimi ale také ostříhat nechty. Dále přichází tato věc dva v jednom. Jedná se o křížový šroubovák, který vám pomůže, kdykoliv ho budete potřebovat. A ta druhá věc je plník, který můžete na nechty použít taky. Pak přichází otvírák, který můžete použít na lahve i na konzervy. Na konci je také plochý šroubovák. A pak je tu poslední nástroj, jehož funkci neznám, a tak vás tedy poprosím o nápovědu. Ale počkejte, číhá tu na nás ještě jeden bonus. Je to taková malá jehla. Můžete se s ní samozřejmě čistit nechty, pokud to potřebujete. Ale já si myslím, že jejím pravým účelem je otevřít slot na SIM kartu vašeho smartphonu. Což mi často chybělo při cestování, když jsme SIM kartu potřebovali vyměnit. Tento multitool může být levným, ale pěkným a užitečným dárkem pro vašeho přítele. V našich videích, kde se věnujeme práci se dřevem, často potřebujeme odstranit velkou vrstvu dřeva, což zabere spoustu času a úsilí. Ale Číňané nám poslali geniální vynález. Je to kovový kotouč, který je pokrytý stovkami ostrých zubů. A nejdůležitější je, že se připevňuje k obyčejné brusce, kterou má doma téměř každý amatérský kutil. Jenže při objednávce jsem se spletl v průměru. A proto jsem musel upevnění kotouček v brusce předělat takovouto velkou podložkou a celé to přišroubovat obrovskou maticí. Tak to vyzkoušíme. Vzali jsme tento bukový špalek a přestože je buk velmi tvrdé dřevo, kotouč ho zpracoval velmi snadno. A to vše při minimálních otáčkách brusky. Když se s takovým nástrojem naučíte pracovat, dokáže každý udělat z kusu dřeva umělecké dílo. Jen pozor, zuby jsou extrémně ostré a pokud se vám zachytí o kůži, bude to velmi nepříjemné a bolestivé. Přišla zima a s příchodem sněhu všichni vybíhají na ulici, aby si vyrobili prvního sněhuláka a házali sněhové koule. Ne každému se však podaří udělat pěknou kulatou sněhovou kouli. A aby se to zjednodušilo, existují takové koulovače, které umožňují získat velkou a hladkou sněhovou kouli během 2 sekund. Číňané však šli ještě dál a vymysleli tyto dvojité koulovače, které pro vás jedním pohybem vytvoří 2 koule najednou. Pokud budete spolupracovat, můžete si za pár minut vyrobit 100 koulí a na zahradě zažít opravdové sněhové války.